Budou Capecio Stella cvičky hitem příští taneční sezóny? Pojďme se spolu podívat pod drobnohledem. Tak, první, co k těm cvičkám můžeme říct. Jsou vyrobený z klasického plátna, ne z elastického. Okolo nohy lem mají všitou gumičku, takže už ne žádný gumičky protažený krzlem a zavazování gumiček, schovávání kliček, případně malí děti, že vám vytáhnou gumičku a máte s tím problémy. Myslím si, že tohle je celkem fajn věc. Další, co bych chtěl ukázat, jsou překřížené gumičky. Tyhle cvičky se dělají ve velikostech od těch nejmenších až po dámské velikosti, všechny s překříženýma gumičkama. Což je určitě výhoda pro choreografy a každý choreograf to ocení, protože jiní výrobci dávají k dětským cvičkám jenom jednoduchou gumičku a u dámských nebo u dívčích dávají překřížený. To, aby se potom z toho choreograf zbláznil, když má půlku souboru s jednou gumičkou a půlku s překříženýma. Podrážka je dělená, vyrobená z drcený kůže a jak jsem říkal, celá cvička je vyrobená z plátna, ale jedná se o dvojitý plátno, to znamená, máte vnější vrstvu barevnou a vnitřní vrstvu kompletně po celé cvičce podšitý bílým klasickým plátnem. Jedna věc, která mě u z toho modelu zaujala, je vnitřní stélka. Zpravidla výrobci u těch levnějších modelů nebo u těch základních modelů cviček dávají stélku, která má lem obešitej a ta stélka je potom přišitá zevnitř. Capecio u z toho modelu, a podotýkám, že to je basic model nebo základní model, už tu stélku přilepil, což ocení určitě každý tanečník. Nejsou tu žádný zbytečný švy a noha má mnohem větší pohodlí. S touhletou konstrukcí se setkáváme u jiných výrobců zpravidla až u vyšší třídy cviček. Obě dvě gumičky jsou taky přišité. Některý výrobci dávají to, že nechávají přišít gumičku potom zákazníkem sami. Z naší zkušenosti každá maminka na to nadává. Takže tady, maminky, máte obě dvě gumičky přišitý. Co závěrem k tomu dodat? Ptáme se, jestli budou hitem sezóny. Já si myslím, že by mohly být. My jsme je samozřejmě s radostí zařadili do naší nabídky a těším se, až ji vyzkoušíte vy, jaký budou odezvy.